stačí, když ten kanec se nabere. To úplně stačí. Ještě něco? Kanec je samotář, jo, Peťo. Podívejte, normální kanec. A samotář, jo? Ale samotář se neútočí. Samotář je útočník. On ví, jak Ty to vole, dělá. taťka, my jsme s fotku. Vole, můj kluk je... Kde jsme tata? No tady na Ukáž. A který to je? Tady ne, a to jí volný. Ještě jednou? Že rys potom přišla od Brejna. Rys, když od Emila. Od toho, po kterém splařila. Vašku,